Takže čau lidi, my vás vítáme u prvního vlogu tady s Legem, z Lego Technik. Je to stíhačka hasicí Lego, hasicí stíhačka, podej to. Tohle? No. Ahu! Tady to je. No tak tohle to je ono. Vidíte to? No, vidí jenom kolo. Teda i tohle. Wow, vidíte tady to zelený? Tohle z toho, co je rade mnou, toho si nevšímejte. Ale to když tak... Takhle spodek. Vy když zatočíte tady s tím kolečkem, tak se vám zasune podvozek. Podvozek? No, podvozek. Když zatáhnete tady za to, tak by se mělo... Jo, a nevím, co je tohle. A má k tomu ještě tohle. Skov to ještě. Tak by se mělo hejbat tohle sta. Když zatáhnu tadyhle si za tu modrou. Rebí. Tak. Jo. Když se zatáhne tady za tu bílou, tak se tady nahoře odevře tohle. Promiňte. Nesundavej to. To až při příštím vlogu. Tak. Teď já to ani nesundávám. A tady k tomu jsou schůdky. No, určitě každý zná schůdky do letadla. Jo, tadyhle. Tak. Tady je tankovací stanice. To se takhle... Kde? Jo. Strčí. Jestli to vidíte, tady tohle to křídlo, to, jenom jako se to natankuje, pak určitě zajdu s tou klikou. No, to bude asi vše tady pro ten díl a čau u dalšího dílu, nebo my to střihneme a připravíme se tady další Lego, který je tady nade mnou, takže čau. Že zase pokračujeme u tohohle videa. Zase jsme si tady připravili tady tenhle ten bagger. Střihneme to, já tady něco potřebuji udělat. Takže já pokračuju. Běž rád. To něco upadlo. To z... Odkud to je? Já jsem to tady poskladil. No, a mám tady prostě bagra. A ten má ve spod motor. Tak já půjdu blíž asi. Ale, tak si dívejte. Tady to má takové dvě ty překlepávačky. Tady a tady. Tohle to, když překlapnu, tady zatáhnu, tady za to, se tady začne dělat s drapákem. Vidíte to? Super! A se zavírá, tady zatáhnu zase na druhou stranu, a se zase odvírá. Když se tady překlepnu sem na to a zapnu to, jo, vidíte, tady se hýbe tady s tím, že překlepnu ze zpátky, to je zase tady. A teďka poslední chod, to překlepnu takhle. A to se bude hýbat takhle. Takže čau lidi. Budu končit tady tohle video. První nebo druhý. Ne, první vlog. První vlog budem končit. A u druhého vlogu budem točit zase něco tam z toho. Tak co vám mohu říct. Tohle sami nedělají.